aby zápas hodnotil. Tam se věděli, že nás tady bude čekat velmi nepříjemný a těžký soupeř, to se ukázalo hnedka od začátku. My jsme chtěli vstoupit do utkání mnohem líp, to se nám nepovedlo, protože jsme udělali z naší nešikovnosti dva zbyteční fauly a dostali jsme z přesilovky góla. To si myslím, že ovlivnilo začátek toho utkání. Postupem té první třetiny si myslím, že jsme se srovnali s tím tempem, který domáci od začátku nastolili a vyrovnali jsme hru, vytvořili jsme si nějaké příležitosti, ale bohužel jsme branku nedali. Ve druhé třetině, když jsme se dostali do určitého tlaku, vytvořili jsme si nějaké šance, tak jsme si bohužel dali vlastní gól a na třetí gól jsme taky domácím nahráli. Ten si myslím, že rozhodnul utkání, my jsme udrželi to utkání aspoň za stavu 2-0, tak si myslím, že jsme byli furt ve hře, ten třetí gól byl z mého pohledu klíčový a pak už si domácí to utkání pohlídali, takže musíme lepší vstoupit do utkání a musíme se vyvarovat chyb a dneska jsme se v podstatě porazili. Já bych chtěl především poděkovat divákům, že přišli v takovém počtu, v jakém přišli, protože vytvořili pro ty hráče atmosféru, že tam bylo úplně jiné nasazení, jiná chuť a bylo to také vidět, že na začátku se nám povedlo nestřelit branku, což je důležitý a pak už jsme byli jenom trpělivý, bylo to opravdu o trpělivosti, protože soupeř výborně bruslí a do šancí se tam samozřejmě dostávali taky, ale my jsme opravdu si počkali na jejich chyby a využili jsme toho. Chtěl bych pochválit celý tým, především za bojovnost, týmovost a je to jenom jeden zápas, co jsme jednali. Díky, prostor pro vaši otázku. Nikdo se nechtěl to, prosím, hledat. Čuta do konce sezóny? Myslím si, že zatím ne. Tam nějaký nespecifikovaný teda zranění, ale jdeme teď o jeden o jedné, uvidíme, jak na tom bude, ale teď jsme se domluvili, že bude mít nějaký 3-4 dny volno a uvidíme potom, jak se to bude dělat. Další dotaz. Bude teda zajímavý souboj s Kladnem páteční, že budete na střídačce vy a Jaromír Jágr. Mě soustředíme především sami na sebe. My si řekli, že na soupeře moc koukat nechceme, je to o tom, jaký výkon podáme, takže já si taky nebudu pokoukávat, jestli tam hrne nebo ne, to soupeř jako každý jiný a máme nějaký cíl a zatím si budeme.